Definitivní konec vztahu mezi Zaynem Malikem a modelkou Gigi Hadid potvrdil Zayn díky svému Instagramu. Smazal si totiž komplet všechny fotky, udělal tlustou čáru a začíná úplně od začátku. Jediné, co je na jeho účtu k vidění, je trailer v hollywoodském stylu na jeho novou muziku. Nicole Scherzinger se rozhodla prodat svoji luxusní vilu na Havaji. Je možný, že má teď finanční nouzi, protože teprve nedávno ji vyhodili jako porotkyni z X Factoru. Tenhle luxusní baráček se 4 ložnicemi a bazénem se prodává za 1 000 000 liber, což je v přepočtu asi 30 milionů korun. A to vlastně není zas tolik. Demi Lovato už se nebojí ukazovat celulitidu a strie. Konečně se prý naučila přijímat své tělo takové, jaké je. Na Instagramu zveřejnila fotky, na kterých je bez retuše a hrdě se hlásí k jizvám a dělíčkům na kůži. Americký rapper Macklemore je už dvojnásobným otcem. Jeho manželka Trisha porodila v březnu holčičku. Macklemore to přitom nikomu neprozradil do chvíle, než o tom omylem promluvil v rozhlasovém interview. Moderátora zajímalo, co dělal na svátek svatého Patrika. Macklemore bezelstně odvětil, že ho strávil v nemocnici se svou čerstvě narozenou dcerou. No, my každopádně posíláme gratulaci. Madonna neváhá v rámci mediální propagace udělat téměř cokoliv, třeba strapnit své potomky. A tak teď ve snaze zvýšit prodeje vlastní kosmetiky prohlásila, že jí do skříňky s krémy v koupelně leze i 17-letý syn Rocco. Třeba je to ale všechno pravda a my Madoně jenom křivdíme.